Hezký nedělní večer, dámy a pánové. Když se v prosinci na Pražské filozofické fakultě odehrálo to, co se odehrálo, tak jsem tady připomněl případ ze začátku 80. let, kdy se vlastně odehrálo něco svým způsobem podobného, kdy šílený voják postřílel čtyři lidi v restauraci a poté se zastřelil na útěku. A při té příležitosti jsem byl upozorněn na případ, o kterém jsem už jako předtím párkrát slyšel, že v 70. letech se odehrálo něco, řekněme, podobně hrozného, ale že tedy se o tom příliš mnoho neví a že jediná věc, která k tomu vyšla na veřejnost, byly nějaký neurčitý novinový články, to za prvé, a za druhé, právě onen tady už v diskuzi vzpomínaný dokument o surové okamžiky, ve kterém je ale podle místních málo přesného. Tak jsem si řekl, že při nějaké vhodné příležitosti se k tomu vrátím. Nechtěl jsem to dělat jen tak, bez jakékoliv souvislosti. Myslím, že to, co se odehrálo před několika dny, víc než týdnem v Moskvě, taková příležitost skutečně je. Takže pojďme na případ vojína Antonína Daňka. Je zajímavé, že nikde ve spisu, který se mi podařilo objevit ve vojenském historickém archivu, tak není přímo jeho fotografie. Ta by se možná musela hledat někde ve vězeňském spisu nebo tak. Ale pro pochopení celého příběhu to asi není úplně rozhodující. Toto je, dá se říct, hlášení na ministerstvo vnitra o celé akci. 22. července 1973, asi v 11 hodin, odjel vojín Antonín Daněk, český státní české národnosti, bytem Cvrčovice 38, svobodný příslušník druhého ročníku, nástup vojenské základní služby 30.9.71. Vidíte, už měl poměrně krátko do civilu. V rámci povolené vycházky neoprávněně do svého občanského bydliště v průběhu odpoledne večera jmenovaný voják dle svého udání vypil asi 5 stupňových piv, dvě 12 stupňová piva, a půl decilitru rumu. Když se po 23. hodině vrátil z vycházky k útvaru, dostal se do menšího slovního střetu s praporčíkem Jačko, vykonávajícím službu, který mu jako řidiči vytýkal, že pil alkoholické nápoje. Vojina Daňka Vítky, které nepovažoval za opodstatněné, rozčílili a dle jeho vyjádření přivedli ho do zvláštního psychického stavu. Především pocitoval zlost a ponížení. Zlostný vojín Daněk vyrazil ke, ke klubu. Tohle už je jedna z fotografií přímo z, toho, z té vojenské jednotky v Kroměříži. A říkal tedy, šel jsem ke klubu, klub bývá otevřen i v těchto hodinách, hrával se tam kulečník, chtěl cigarety. V té době jsem ještě pořád měl na mysli střed s praportíkem Jačkou. Když jsem šel do klubu, tak jsem se dostal ke druhému skladu jednotky, který se nachází právě u tohoto klubu. Něco mě tam pořád táhlo, a tak jsem sklad odemkl klíčem, který jsem nosil sebou. Od tohoto skladu jsou dva klíče. Jeden má Rotmistr Šejbal a jeden mám já, ten Šejbalův předpokládám, tam mělo být se ukládá do granátu a odevzdává se dozorčímu útvoru. Můj klíč měl se správně nacházet v zasklené ksínce u dozorčí roty. Tam nebyl. Vojín Daněk si nechával klíče, který si neměl nechávat, což se ukázalo jako osudné. Další osudná věc je, že v tom skladu našel i na skříni se střelivem nad vysacím zámkem právě klíč od tohoto zámku odstřeliva, což je trošku, no nesvědčí to úplně o pořádku u té, jednotce, u té jednotky. Takže v té jednotce si, řekněme, no skoro dvě hodiny nikdo nevšímal, že vojndaněk je ve skladu a až do, do jedné ráno páskoval náboje do zásobníků od samopalu napáskoval jich 15. Mimo to jsem si vzal několik nábojů do kapsy, byly to asi čtyři náboje, dal jsem si je do kapsy u bundokošile. Později, když mi došel benzínu osobního auta u obce Kostelany, náboje jsem zahodil. Vzal jsem si napáskované zásobníky a samopal vzor 58, který byl jako nadpočetný, uložen v regále ve skladu a odcházel jsem z tohoto skladu dolů z budovy. No, ten binec tam asi musel být větší než malý. Pojďme dále. Eee, obrněný transportér jsem odemkl, opět ponechával si klíče od obrněného transportéru, nastartoval, dohustil tlak ve vzduchojemech na pět atmosfér, aby šlo řadit. Trvalo to asi pět minut a pak jsem z parku vyjel přes dvě uzamčené brány, Tyto jsem rozbil. <kly> Pardon, mě to stále ještě nepustilo. No, eee, Dále tam vidíte vyjádření odborného náčelníka skutečně, aby se ten obrněný transportér dal pořádně využívat, tak potřebuje být několik minut nastartovaný, aby natlakoval vzduchojemy, což znamená zase další chlív u té jednotky. Žádná stráž si ho nevšimla, že si nastartoval OT. Což teda, jako pokud to je několik minut, tak by mě zajímalo, jak, to tam teda, jak se to tam, jak se to tam jako hlídal. Zároveň on teda tvrdil, že jeho prvotní úmysl bylo spáchat sebevraždu. Tady je trošku zvláštní, když chtěl spáchat sebevraždu, proč si napáskoval 30 zásobníků a proč k jejímu, proč k jejímu provedení výjížděl z jednotky obrněným transportérem. Zároveň poté, co se dál dělo, tak nějak tedy úplně sebevraždě nenasvědčuje, nebo úmyslu sebevraždy. Tak, dále, pojďme, pojďme pokračovat. Toto je shrnutí výpovědi jeho spoluvězně a jedno, jedno z míst, které poškodil. Nevěděl, kam a proč jede, dosti jasně si celou situaci neuvědomoval. Jel silnicí směrem na Brno, neboť tuto nejlépe ze silnic znal, protože, jak říká, předtím pracoval jako stolař ve zdounkách a často po ní jezdil. Po cestě naboural nějaký autobus, odstavený nějaká auta, přesně si to všechno neuvědomuje, bylo mu to prý u výslechu. Potom dorazil do Rousínova, kde zjistil, že nemá co kouřit pro cigarety, kterými by se uklidnil, vyrazil ostatně už na té jednotce do toho klubu. Vylezl proto proti nějakému parčíku, když zjistil, že v tom místě trafika, jelikož bylo dvě hodiny ráno, nikdy nebylo otevřeno. <hýk> cigarety si nemohl koupit, rozhodl se, že samopalem prostřílí zámek a tak si bude moct vzít nějaké cigarety. No, <hýk> Zámek rozstřílel, vzal si celkem tři krabičky cigaret, dvakrát snagov a nějaké jiné, vyšel z prodejny tabáku na ulici, neviděl prý nikoho a jelikož byl silně vzrušen a nesnášel ticho, které tam bylo, vystřílel do vzduchu celý zbytek zásobníku ze samopalu. No, uh, už to je takové poněkud zvláštní. Cestou do Zdounek, nebo přes Zdounky, poničil popelnice, to je ta, ten obrázek, který tam vidíte. V Cetechovicích, jak zaznamenává vyšetřovací spis, poničil stromy. V Bučovicích poničil dodávku a v Tvarožné zaparkovaný autobus. Pojďme, pojďme dál. Vojín Daněk má cigarety a začíná začíná rozmýšlet, co teda dál. Tady máte ten poškozený strom. Vyjasňovat se mi začalo, až když jsem získal cigarety v Rousínově a zakouřil si. Začal jsem znovu přemýšlet, alkohol už jak si ze mne vyšel. Uvažoval jsem, co jsem všechno už udělal a dospěl jsem k závěru, k úmyslu vrátit se k útvaru. On tedy tvrdil, že má dvě možnosti. Buď to se vrátit, nebo spáchat tu sebevraždu. V tu chvíli si prý rozmyslel, že teda spíš e, se vrátí. E, nevím, jak moc se na to dá spoléhat, jak moc se to dá brát jako, řekněme, důvěryhodné, ale cestou zpátky se, se to zase celý e, celý otočilo. Údajně až 100 km rychlostí z kopce cestou zpět. Ne, v tom otečku nefungoval ještě tachometr, takže jako to jenom jako odhadoval. V levotočivé zatáčce, do níž jsem jel touto rychlostí, jsem si příliš pozdě vzpomněl na brzdění a už jsem věděl, že to dobře nedopadne. Měl jsem pocit, že pneumatiky na pravé straně, jako by se mi chtěli vyzout. Hned na to jsem se s otečkem začal převracet do pravého příkopu, a pak do potoku cítil jsem bolest na hlavě. Probral jsem se až mimo vozidlo na břehu potoka nad ním. No, tady je škoda, že nemáme fotografii toho transportéru. On tedy z toho transportéru vylez nějak, nepamatuje si jak. Potom se pro něj, do, do, nebo do něj vrátil pro ten samopal. vytáhnul samopal, vytáhl zbývající zásobníky, kterých měl teda, já nevím, 14 v tu chvíli, asi. A začal do toho transportéru střílet, což je teda trošku no, úplně, úplně šílený. K dotazu, proč jsem střílel do transportéru, uvádím, že to snad bylo ze vzteku a zároveň z šoku z havárie. To, že bych mohl střelbou transportér poškodit, to jsem si ani neuvědomil. Já jsem vlastně neuvažoval nad ničím, byl jsem otupělý po nárazu, po ztrátě krve cítil jsem se slabý, hlava mě bolela, byl jsem vzteklý, že jsem takový smolař. No, to máme tedy, to máme tedy poničený otečko havarovaný a když tu náhle jede vojín na dovolenou a jede gazíkem kolem. Přijíždějící vozidlo gaz jsem zastavil výstřely do vzduchu. Řidič mě uposlechl, otevřel jsem dvířka a vyzval jsem ho, aby vystoupil. Poněvadž jsem neviděl dovnitř do vozidla, předpokládal jsem, že s někým jede, řekl jsem, ať vylezou oba dva. Řidič mě informoval, že je ve, voze, ve vozidle, jenom sám. Připouštím, že jsem mu naznačil hlavní samopalu, aby utíkal směrem do polí. Potom jsem vystřelil ze zbraně kolmo do vzduchu. To jsem udělal proto, abych řidiče zahnal. Což je jedna důležitá věc. On e, s tím... Autem neujel daleko, on ujel asi 20 metrů pokusil se otočit. Ten gazík mu zapadl do, do příkopu, on tedy asi vzteklý smolář zase popadnul ten samopal a prostřílel ten gazík. Vidíte ho na snímku, jednotlivé průstřely jsou, jsou označené. V tuhle chvíli dá se říct, že pokud se jako na začátku jevil jako, řekněme, trochu šílenec. Tady se z ní dal, stal postupně naprosto šílený magor, ale ještě pořád nestřílí po lidech, což, teda bohužel, což se bohužel změní. Takže tolik tedy, tolik tedy k další střelbě u prostříleného OT je prostřílený gazík o pár desítek metrů dál. Vojín Daněk pokračuje ve svém věsnění a pojďme dál. Ano, opět se tady povídá, tedy, že zas byl ve stavu, ve vsteku, že mu ho to auto zavezlo jen takový kousek, kousek sakra, že jo? No, tak určitě za to mohlo. Po střelbě do gazu jsem sešel ze silnice do polí. Pamatuji si, že jsem šel obilím až k nějaké vesnici, potom jsem se dostal poli k další vesnici, rozednívalo se, celkem již bylo světlo, byl jsem u konce se svými silami fyzickými i duševními, kouřil jsem a přemýšlel, co stolika náboji. Nakonec jsem asi tři až čtyři zásobníky vystřílel do dvou třešní a do maringotky, která se tam nacházela u silnice. Jako uh, nemůžu říct, že by to bylo nějak lidsky pochopitelné. Jako, co s náboji, no, tak nic jiného, než vystřílet ho nenapadlo. Potom se ale dostal na osudové místo, což je křižovatka, ze které odbočovala, teď už tedy odbočuje kousek někde jinde, silnice na obec Kojátky. Když jsem ušel 100 až 150 metrů od Maringotky, dostal jsem se na křižovatku této odbočky z hlavní silnice. Bylo světlo, jak jsem již uvedl, rozdědnívalo se. Sotva jsem se dostal do křižovatky na krajnici na levé straně pod křížkem. Uviděl jsem na silnici na svého bezprostředně nad křižovatkou přijíždět dvě skříňová vozidla Praga V4S. No, by asi V3S, no vozidla jela pomalu a já jsem na prvním vozidle na tabulce uviděl B. Domýšlel jsem se, že jde o místní stráž, že vojáci po mně pátrají po té, co řidič, kterému jsem odebral gaz, vzbouřil blízkou od posádku. Prosím, tady je třeba dodat takový jeden detail. Ty dvě vejtřasky jeli na, vlastně na povel velitele jednotky, kromě řížské a uh, pan Valášek pan, pana Valáška si ještě uh, to, toho si ještě proklepnem ale uh, ten Daněk se tam dostal ve chvíli, kdy už projel Valášek ale ještě neprojeli teda ty dvě auta, který chtěl použít při akci proti zběhovi, což se nakonec ukázalo jako rozhodující, takže tolik k tomu tady máme, ano, ve Jeden z, voj, jeden z vojáků, který vlastně byl na té na na vejtřasce, tak se, tedy, to je jeho výpověď, oni jeli na cvičení, byli to záložáci, nebyli to vojáci základní služby, byli to záložáci, který tedy měli někam cvičit, a jak se to tedy stalo? Když už jsme seděli na vozidle, tak přišel rotný krajčír a říkal, že má 15 lidí se stoupit. Mám takový dojem, že říkal, že někde utekl zběh. Řekl, abychom polní nechali na autě a vzali sebou pouze samopaly. Šli jsme k bráně, kde je budova dozorčího útvaru a tam už stála dvě skříňová vozidla Praga V3S. Společně se mnou do jednoho vozidla nasedl Wojín Vavrečka, Horvá, Matoušek a dva základáci. Pokud si vzpomínám, tak nás celkem na skříni sedělo devět, kdo byl velitelem vozu řidičem, to nevím. Naše vozidlo vyjíždělo jako první z kasáren, nějakou dobu jsme čekali před staženými závorami na železničním přejezdu a potom jsme se znovu rozjeli, přízdě jsem okolí nesledoval. Najednou se ozvala střelba, vozidlo se zastavilo a všichni, si, všichni jsme si lehli na podlahu skříně. Na chvíli střelba utichla, pak se znovu ozvala a, a vozidlo se cukavě rozjelo a pak se zastavilo až v nějakém příkopu. Takže to je výpověď Josefa Pavlů. Dále zpátky, zpátky k Daňkovi. Když jsem se od posledního výslechu zamyslel na situací u křižovatky, uvědomil jsem si, že jsem se chtěl vlastně druhého vozidla zmocnit. První vozidlo jsem pak měl záměr poškodit tak, aby nemohlo pokračovat v jízdě. Když jsem pak viděl, že z druhého vozidla ze skříně vyskakují vojáci se samopaly, viděl jsem jen části jejich těl a nohy, tak jsem začal střílet i na toto vozidlo. Moje první výstřely byly zaměřeny pod vozidlo i kolem něj. Zásobník, který jsem měl v samopolu, jsem vystřílil téměř bez přestávky maximálně na dvakrát. Střelbu jsem zase prováděl z postoje, takže jsem již uváděl v případě střelby na první vozidlo. Samopol jsem měl tedy v úrovni pasu. Nevím, kam jsem vozidlo, střela mi zasáhl. Vojín, vojín Daněk na jiném místě vypráví, že vlastně se bál, že bude zatčen což teda ve chvíli, kdy se rozhodl, že se vrátí a že se vzdá, tak jako úplně nedává smysl. Co taky nedává smysl je vůbec ta akce, která proti němu byla pořádána, protože vraťme se k výpovědi Josefa Pavlu. Na dotaz odpovídám, nikdo z nás při odjezdu z Kasáren Nikdo nás při odjezdu z kasárem nepoučoval o tom, jak máme proti zběhovi postupovat a nedostali jsme sebou žádné ostré náboje. Měl jsem sebou pouze samopal, útočný nůž a brašnu se čtyřmi prázdnými zásobníky. To samozřejmě dává logiku. Když jedete na nějaký úkol, tak vám neřeknou, jak ho máte splnit. Dají vám sice samopal, takže když vyskočíte z auta se samopalem, Vypadá to, že jste ozbrojený, ale ve skutečnosti ozbrojený nejste, protože máte pouze prázdné zásobníky. E, no, co k tomu, co k tomu je jiného dodat? E, dále pokračuje, pokračuje Josef Pavlů. Když střelba skončila, tak ten střílející přišel k otevřeným zadním dveřím skříně a pokud si vzpomínám, tak se ptal, hoši, máte toho dosti? Všiml jsem si, že to byl voják, byl zraněný, pokud jsem si všiml na levé straně hlavy. Potom odjel autem a my jsme vylezli z vozu. ven. Všiml jsem si, že na silnici stály manžele, starší pán a paní, o kterých jsem se dozvěděl, že jim ten voják odcizil auto. Ano, to auto vidíte dole, protože on tedy se rozhodl zase z místa odjet a vystřelil do vzduchu. Takže pokračuje pokračuje Daněk. Když jsem byl již na silnici, vystřelil jsem do vzduchu jednu nebo dvě rány. Po těchto výstřelech přijíždějící vozidlo zastavilo. Za volentem seděl 40 až 50 letý muž se ženou přibližně stejného stáří. Donutil jsem je z auta vysednout. On se tedy zmocnil jejich, jejich auta, po nich teda nestřílel. I tak jsou na místě tři mrtví a 12 zraněných z těch v 3 pojďme dál. A dál je to tedy záznam, jak ta celá akce dopadla. Z tohoto místa odjel Vojín do svého bydliště, kam přijel asi v pět hodin v půl šesté ráno zde se svěřil matce, že zabil čtyři lidi a že spáchá sebevraždu. Matce se podařilo mu odebrat samopal, načež prohlásil, že spáchá sebevraždu pomocí auta. S odcizeným automobilem pak odjel, krátce na to se znovu vrátil a žádal na matce, aby mu vydala samopal. Když odmítla, opět odjel s automobilem, ale u obce kostela nemu došel benzín a pěšky se přes les vrátil domů. Zde na něho už čekal příslušný VB, který po zjištění, že není odzbrojen, jej zadržel. Vojndaněk nekladl žádný odpor a choval se naprosto klidně. To, co vidíte dole, tak to je jednak onen unesený automobil, dál je to poloha jedné, jedné z obětí té střelby. Takže tímto to celé skončilo. Začalo vyšetřování. Řešilo se, řešil se ten zásah. Vyšetřování bylo zjištěno, že dvě vozidla s osádkou, jež vojní daněk střelbou napadl, byla vyčleněna z kolony vozidel útvaru, která měla z příslušníky útvaru asi ve 4 ráno odjet do výcvikového prostoru u Vyškova, a to právě po silnici Bůčovice Vyškov. Pokyn k vyčlenění těchto vozidel s osádkami předčasnému odjezdu před kolonou vydal zástupce velitele, Praporu útvaru podplukovník Valášek s tím, že jedou do akce proti vojenskému Zběhovi. Stalo se tak údajně na žádost operačního důstojníka okresního oddělení VB Vyškov, aby přehradili vojenskému Zběhovi směr na Bučovice. V tom směru měl zmíněný orgán VB jednat s příslušníky útvaru kolem čtvrté hodiny ráno celkem dvakrát. Prvně s dozorčím útvaru, druhé přímo s podplukovníkem Valáškem. Tento orgán, míněno B však popírá, že by takový požadavek na útvar vznesl. Připouští jen, že žádal, aby se podívali, zda není někde v prostoru mezi Bučovicemi a Vyškovem havarovaný obrněný transportér. Tak tedy podplukovník Valášek, jak se říká, aktivní blbec horší než třídní nepřítel, si tu akci vymyslel sám on, jak je ještě třeba říci, neměl pravomoc jako vést takový zásah. Ovšem, on tedy se snažil zachránit, Podplukovník Valášek tvrdí, že se nejednalo o zapojení jednotky do akce proti vojenskému Zběhovi, k čemuž tedy neměl kompetenci. Obě vozidla předpokládal využít k přehrazení cesty vojenskému Zběhovi. O němž se domníval, že jede s automobilem a to v místech mezi Bůčovicemi a bohatými Málkovicemi, odkud je vidět na dlouhý, na dlouhý úsek silnice. To mělo být až za křižovatkou, kde došlo k tragické události. Předpokládal prý, že při spatření vozidla by automobily odstavené na polní cestě zajely do silnice, řidiči by se šli skrýt a on sám s podporučíkem Vysočanem ozbrojení samopaly typu Škorpion by energickým zásahem zadrželi zběha. Pokud se týká ostatních vojáků, ti by už předem byli bezpečně ukryti a byli by použiti nejvýšek odvozu zadrženého. Proč je tam teda do toho, do toho namenoval, do, do té posádky, když je nechtěl využít? Využití vojáků k akci rigorózně popíral. Přitom v, ovšem v místech zamýšleného přehrazení nezastavil a jel dále až k rozstřílenému automobilu. Gaz z jeho výpovědi se při předestření rozporů podávalo, že způsob zásahu vůbec neměl vyjasněný a promyšlený jeho tvrzení o tom, že nezamýšlel vojáků, se nejeví jako věrohodné. No, prosím, abych tohleto, abych tohleto uvedl na definitivní pravou míru, tak s mírou zavinění se ve vyšetřovacím spisu pracuje i v případě podplukovníka Valáška. Podplukovník Valášek byl skutečně uznán za blbce, ale trestán nebyl, protože mu nebyl prokázán jako úmysl, jako nebyla, jak se, jak se píše, nebyl naplněn subjektivní aspekt trestného činu. Pojďme zpátky k Daňkovi. Na toho se samozřejmě dělaly různé posudky. Tohle je psychiatrický posudek, který ukázalo, ukázalo se, že Daněk netrpí ani v inkriminované době netrpěl při páchání trestné činnosti v jejím celku nebo jednotlivých fázích duševní chorobou. Provedeným zkoumáním duševního stavu obviněného zjistili jsme pouze nevyrovnanost osobnosti, a to ve stupni anomální osobnosti, která však v kritické době nebyla natolik dekompenzována, že by představovala ve smyslu soudně psychiatrickém takovou poruchu duševní, která by ovlivňovala ve smyslu negativním jeho rozpoznávací nebo ovládací schopnosti. Lehká dekompenzace byla zapříčiněna požitými alkoholickými nápoji jedincem navyklým na jejich pití. Tohle ho mohlo zachránit, nestalo se, a došlo tedy na soudní proces. Protokol o hlavním líčení. Hlavní líčení se odehrálo 12. 13. září 73 v Brně. Bylo to před vyšším vojenským soudem v táboře a za spáchání trojnásobné vraždy byl odsouzen k trestu smrti. Co se řešilo hlavní rozpory mezi obžalobou a obhajobou? Tak bylo právě to, že obhajoba se snažila tvrdit, že z těch tří zastřelených dva nebyly, nebyla to trojnásobná vražda, ale pouze vražda jedna, protože on vedl střelbu už na jednoho z ležících vojáků, který z toho auta vyskočili, Tak ho usmrtil vlastně až potom, co vyskočil z auta, a ty ostatní dvě což byl, předpokládám, ty dva lidi v kabině, tak, že vlastně že nešlo o vraždu, ale o zabití, protože on nechtěl, on nechtěl usmrcovat, on chtěl zastavit to auto. Tohle to obhajově, ne, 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 nevyšlo, řekněme. Pardon. Zároveň tam, zároveň tam přitížilo 12 zraněných po soudu samozřejmě bylo ještě odvolačka. Tohle je návrh obhajoby, že tedy skutečně že tedy nešlo, nešlo o trojnásobnou vraždu, padl návrh zrušit napadení rozsudek, ve výroku o trestu uložit obžalovanému vojáku, trest odnětí svobody v trvání 25 let tehdy bylo možné, nebylo, neexistovalo doživotí, takže mohl být nejvýše 25 let a trest smrti. Zároveň ovšem tedy odvolání, odvolací nejvyšší soud Československé socialistické republiky 26. října 1973 toto odvolání zamítnul. Takže trest smrti byl potvrzen odvolacím soudem. Další krok, krok žádost o milost. 20 prosince píše náčelník zprávy vojenských soudů informaci o tom, že se 18. prosince rozhodl soudruh prezident, tehdy to byl Svoboda v trestní věci vyšší vojny proti odsouzenému Antonínu Daňkovi, narozenému 26.11.52 milost neudělil. Postupujte proto nadále podle ustanovení zákona. Tady je teda, dá se říct, už jako jasné, co se stane, postupujte proto nadále podle ustanovení. Docela je tam, nechci říct, pozoruhodná rychlost téhle justice. Měl jsem takový trošku smíšený pocit, když jsem, v tom, když jsem v tom vyšetřovacím spisu dostal k nahlídnutí i dopis, který Antonín Daněk dostal 21. prosince 1973 došel do věznice v Praze na Pankráci. Ten 21. prosinec, kdy se ten dopis dostal na podatelnu, je docela důležitý. Byl psán ve Cvrčovicích 13. prosince 1973 nejdražší synu Toňo. Tady ještě je docela zajímavá taková fakt, jsou to jako paradoxy, kdy teda člověk tím trošku jako kroutí hlavou, přejem ti všichni klidné Vánoce a to ním vzpomeň, že jsem tě učívala modlit k tomu nově narozenému Ježíškovi. My budeme ve vzpomínkách u tebe jen u malého stromečku. Tenhle ten, tenhle ten dopis vám tady ukazuju z toho důvodu toho 21. prosince, protože co se nestalo. Hned v den, kdy přišla zpráva od náčelníka zprávy vojenských soudů 20. prosince, bylo vypracováno nařízení k výkonu trestu, který k výkonu popravy trestu smrti tedy. A to rozhodnutí padlo 20. prosince 1973. Což je tady další, další dokument, tedy pro generálního prokurátora Daněk Antonín a tak dále a tak dále bude vykonán trest smrti z rozsudku vyššího vojenského soudu, tábor potvrzeného nejvyšším soudem dne 21. prosince 1973 v 6 hodin ráno. Další dokument k vašemu a tak dále sděluji, že trest smrti u odsouzeného Antonína Daňka byl vykonán 21.12.1973. Tak rychle uměla naše justice tehdejší provést, tedy jak se říkalo, tedy výkon trestu, což jako je na jednu stranu velmi neobvyklé, protože jiné případy táhly se měsíce a roky, Tady vlastně od, od toho činu, který se stal 22. července, do výkonu trestu uplynulo vlastně ani ne pět měsíců, necelých, bez jednoho dne. Zároveň tedy, jak jsem tady už, když, jsem, když jsme řešili, ten zločin na Kadrnožce a já jsem teda tak jako se pozastavil nad tím, že tamnější sebevrazy tam mají pomíčky, zatímco oběti střelby v té restauraci tam nemají vůbec žádnou připomínku a připomíná to smeťák, tak jsem si vytáhnul fotografii místa činu právě z Google Map ze Street View. Došlo tam ke změně, ta silnice, ze které odbočuje cesta do Kojátek, byla přeložena několik desítek metrů západně, byla napříjmena, takže z té původní cesty už je tam jenom taková kratička, byť tedy fešácky vyasfaltovaná cesta do polí. A je tam u toho kamenného křížku, je tam nějaký ještě malý plechovej a nápis neznatelný. Docela by mě zajímalo, jestli tam jsou uh, připo připomenuti oni tři vojáci, které tedy bych tady na závěr rád zmínil, jejich jmény byly to Milan Mraček, Štefan Horvát a Petr Serafin. A jestli jsou tam připomenutí, protože pokud ach, aspoň takhle malým křížkem nejsou, tak je to zase uh, jedna z... No, z věcí, pro které tedy, jako musím říct, že tak nějak jako úplně nesvědčí o, no, o, čem, o čem, to svědčí, nebudu, to, nebudu to dál rozebírat. Takže, dámy a pánové, Toto byl případ vojína Daňka, naprosto nesmyslný, zbytečný, tragický zločin, který teda skončil tak jak skončil? No, já, tři mrtví, jeden popravený, no a spousty zničených osudů. Takže, dámy a pánové, tím končím úvodní referát a otevírám diskuzi. Tak, děkuji za strpení. Soukal jsem zpátky průdušky. Takže. Máte-li máte dotazy k věci nebo k něčemu dalšímu? Já než se dotazy objeví, tak bych zaprvé tedy chtěl poděkovat vojenskému historickému archivu, vojenskému ústřednímu archivu a chtěl bych vás pozvat na úterý. Budeme v městské knihovně v Praze. Bude poslední večer prvního ročníku večerů s badateli. S Karlem Dudkem budeme povídat o vrchu Blaník a o Kameníkovi, který zmizel v hoře a objevil se po tuším 18 letech. Karel Dudek ten příběh rozklíčoval a je to skutečně zajímavé. Takže uh, tolik uh, tedy úvodní referát diskuze uh, po úvodním referátu tématu. Uh, dále tedy, co se tady objevilo, jo, ZVP, jasně, jo, zástupce pro věci politické, já ty vojenský, uh, já ty vojenský věci úplně nemám uh, v, v, v hlavě, ty zkratky, takže se omlouvám chlast a zbraně v rukou Magora už je jasná vražedná kombinace, no tak tady se to skutečně naplnilo. E, to je hodně smutný Valášek, tam měl pěkný bordel, e, když ho nechá vzít náboje a OTčko. No, e, to můžu jenom potvrdit, e, protože e, se mi dostalo do rukou vlastně i svědectví místních, e, který tak nějak doplňují. To, to oficiální vyšetřování a ty vzpomínky těch místních jsou na to, že skutečně podplukovník Valášek byl blbý jak Vantroky. A dá se říct, že podle toho, co mi napsali, že teda v prvních dnech po té, co se to stalo, tak tu prý nebyl úplně bezpečný. Nebo v bezpečí před vojáky, což samozřejmě může být na jednu stranu takové, řekněme, nadnesené, přehnané, ale do, docela jako, to tak jako vypovídá o tom, jak, to, jak se to tehdy vnímalo. Moc by mě zajímalo, jak dopadli ti velitelé na té jednotce, odkud prchnul. Bordel tam byl asi velký. No tak bordel tam byl úplně skutečně, jak vidíte, někdo, kdo si prostě ve skladu, který má být zamčený, páskuje náboje víc než hodinu nastartuje si OT, počká, až se mu nafouknou, vzduchuje mi a pak si v klidu odjede, aniž by mu se mu to někdo pokoušel v tom zabránit. No, nedává to úplně smysl, ale součástí toho spisu nejsou žádné zmínky o tom, že by tedy tam byly nějaké postihy. Podplukovník Valášek byl v vozovkách podezřelý ze spáchání nedbalostního trestného činu, ale skončilo to tím, že se tak jako určilo, že byl blbej a že tak nějak jako teda ta subjektivní stránka trestného činu nebyla naplněna. K náčelníku Darius G. Děkuji za donate, jaký samopal si Vojndaněk vypůjčil a jaký bylo otečko, Opět velmi dě... povedené video, děkuji za něj. Tak na tenhle ten dotaz jsem připravený. Samopal byl vzor, známý vzor 58, nikoli náš dobře známý samopal vzor 24, který co udělá, když ho necháme na větru a dešti. A OT byla 64. Dokonce mám pocit, že jsem trefil i fotografii toho, toho OTčka, toho typovou fotografii toho OT. Přímo to, ten transportér tam není úplně vyfocený. Ono jak byl bordel u jednotky, tak evidentně byl bordel i ve vyšetřování. Protože skutečně některé věci tam jsou nafoceny několikrát, některé věci tam nejsou vůbec. Jiří Svoboda, jako s prázdným zásobníkem, a poslat chlapy proti ostře nabité, tak to měl být popraven taky pan velitel. No, pan velitel je vůl, no, to se to, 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 to hned císař pánovi, to se samozřejmě, to je, jako já to, já to nechápu, ale nebyl jsem na vojně, tak proto to možná nechápu. Uh, budete zpracovávat havarie vojenských letounů na území Československa. To nevím, to mě ještě ani nenapadlo. Uh, když utekl voják z písku ze stráže, byl zlom, tak nás vezmou. Mě také do hlídky chtěli poslat se samopalem s prázdným zásobníkem. Trval jsem na tom, aby nám dali ostré. Naštěstí ho mezi tím chytli. Tak evidentně tahle ta blbost byla hodně rozšířená. Skutečně to nechápu. Teď jsem koukal na Pragu V4S, opravdu existuje, ale šlo prajsní s díl Dakar. Zajímavé, já jsem teda na jiných místech narazil na V3S a ty, ty, snímky skutečně odpověděly V3S, tohle musel být překlep, ale děkuji za doplnění. Náboje OT, -čko. proč někdo vůbec řešil, že je na káhry? No, na to vám odpovědět nebudu umět. Jo, ještě tady byl dotaz, ještě nějaká podobná střelba po tomto případě roku 73 teď o ní nevím. Teď o ní nevím. uvnitř kasáren asi takových podivných událostí muselo být hodně takhle, že by se to stalo na veřejnosti, tak o tom teď skutečně jako netuším. Prýměl prý standardní nadstandardní kontakty s důstojníky zasobovali koželkou jeho strýc razí teorie, že se že chystali útěk OT do Rakouska ale oni na smluveném místě nebyli a Daněk tom zůstal sám. No, tak podle toho, co je v tom vyšetřovacím spisu, tak je to celý nesmysl. Ale úplně celý. On skutečně, on skutečně jako neměl nějak na ružích ustláno u velitelů a jako vlastně motivace nebo jeden z důvodů, jestli tohle vůbec může mít důvod, tak uváděl právě to, že byl přehlížen a, a podle něj se mu děli nespravedlnosti. No. Super arbitrován pro blbost. Ano, to, to, to by bylo minimální trest. A sklady munice a zbraní se přece hlídaly. No, jak vidíte, jak kde. Jestli jim náhodou nevzal všechny náboje. No to nevím, kolik jich tam ty jednotky měli. Kolik to je? 30x15, to je jakých 450. No, to, to, není zas na nějakou... To, kdyby viděl zlý imperialista, tak by se asi nebál zautočit. A jak psal pan Hudec, foto daňka i foto otčka, na boku bylo na webu Blesku, jestli to nebylo jen ilustrační. Fu, omlouvám se, Blesk jsem nečet. A tak vím, kudový. Tady se řeší Aleš o. Price, jestli jezdí s Pragou. Nevím, nevím, s čím jezdí Aleš Price na Dakaru, který nevede už léta do Dakaru. Tak vám na tohle vám nedokážu odpovědět jak se jmenoval, soudce a obhajce u toho táborského uh, soudu. Byl to vyšší vojenský soud. Uh, soudce, uh, to je co se můžeme podívat, když mi na to dáte, když mi na to dáte chvíli, já tady otevřu uh, svůj chytrý přístroj. No, teď se mi tady na mě něco ozvalo, možná tady mám hozený ten stream. Uh, aha, No a vím, že tam byl soudce Mrňka, ale kdo byl obhájce, to teda bych tady hledal, je, ono to má mnoho stránek. No, tak to vám když tak odpovím dodatečně, protože v tohle nebude tak jednoduchý najít. Myslel jsem, že tady mám někde to přesně ve výpiskách. Nemám. ale byl to, byl to vojenský soud a odvolačka byla až u nejvyššího soudu. To byla vlastně společná odvolačka pro civilní i vojenské věci mnohokrát děkuji, pro mě naprosto neznámý případ. Já jsem o něm taky, jen tak vždy, jen tak jako nějakou zmínku. Už jsem na to přišel, Praga V4 SDK je docela nová věc. No vidíte, tak hned je nám vše jasnější. Bohužel takový byl předpis pro použití ostré munice. Použít se mohla jedině například z velitele okruhu. Jo, přistíhání stíhání zběhá. No tak um, asi měli volat velitele okruhu. Zdeněk Strouhal si něco napsal a odebral. Zajímavé. E, Zdeňku, jak se máte a, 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 jak se má naše společná věc za dvě kila, by mě zajímalo. E, čas, čas, kvačí. E, Martin Lang píše, to se nám lece stát nemohlo, mi neměli ve ani náboj. Jediné, co se mohl vyfasovat, byl bodák a prázdní sapr. No tak to jste, to jste na tom úplně stejně, jako na tom byli ty vojáci, skromně říže, který tam možná nějaký náboje měli, ale nedostali. Je no, více případů z té doby, vzhledem k tomu, jaká byla šikana v armádě, za socíku bych se nedivil. Já věřím, že tam se mohly dít strašlivý věci, ale otázka je, co z toho vyústilo až do takové šílenosti, kdy někdo skutečně udělá to, co, to, co udělal. Opravdu nechci to, nechci to nějak jako ani zlehčovat, ani omlouvat, ale teda no. 2,30 rané zásobníky do samopolu 58 váží dohromady 1,5 kg 30 zásobníků, pak je slušný 22,5 kg. No tak vidíte, asi se docela prones. Praga, B3 je z Praga vojenský třítunový speciál. Náčelníků budou asi puntičkář, ale samopal vzor 58 je útočná puška. No, no, ano, je, no. Je, no, dobře, dobře, ale řekněte mi, kolika z nás je zcela jasný rozdíl mezi samopalem a útočnou puškou? Ehm. No, já bych teda taky jako, tak nějak jako váhal, když bych to měl vysvětlovat, proto to vysvětlovat nebudu, abych tady neváhal. E, ta čtyřka je blbost. Ano, to je překlep. Rozhodně to je překlep. Mohl velitel okruhu použití ostré munice schválit dodatečně. Tak nejsem e, znalcem do, řekněme, e, dostatečným znalcem vojenských předpisů té doby, ale mám za to, že něco takového schvalovat dodatečně by byl který zase porušení. Řediteli potřebují testovat a udělat dotisk. Jo, já ale teďka nejedu na jich. To je trošku... To je trošku... No, nešikovné. Tak to se nějak domluvme dodatečně, protože teď já v tomhle úplně neumím, neumím říct. Milan Šimek. Tam, kde končí lidská logika, začíná vojenské myšlení tak se nikdo nemůže divit, že tam byl bordel. No. nevím, jestli, jestli nám to jako... Jestli nám to má jako přinést větší klid, protože přeci jenom nějaká ta setrvačnost, i přesto, že jsme víc než 30 let od socialistické armády. No, nevím, proč mě to neuklidňuje, tahle ta vaše poznámka. Je náčelník, se tady objevil, Darius, dle současných měřítek, samozřejmě nikoli podle tehdejších příruček. Vidíte, děkuji náčelníku, že se s mě zastal. Uh, Bart podle použité munice, jo, tak on, jestli je teda míněno rozdíl útočná puška versus samopal. No, Přátelé, tady se pohybujeme ve vodách, ve kterých já vám tady nechci podávat žádné informace, které skutečně nemám nastudované. Protože no, mně teda přišlo docela, docela zajímavé, že s tím byl schopný prostřelit ten přední nárazník, což byl vlastně ocelový profil. Což teda musela to být teda no, ne zcela neprůbojná věc. Samopal střílí pistolovou municí, útočná puška je pak zkrácenou puškovou municí. Ona ta se fakticky útočná karabina a do útočné pušky chybí celková délka. Jo, tak tady je spousta lidí, který tomu rozumí víc. Samopal používá pistolové náboje, Pistolová samopal, redukovaný puško, puškový, útočná puška. No vidíte, slim CZ děkuji za donate, prosím vysvětlete mi rozdíl mezi samopalem a útočnou puškou, děkuji. Právě se stalo, právě se stalo dokonce i s historickým, i s historickým pohledem na tehdejší a současné pojetí toho všeho. Gabriela šťastná, článek v blesku cituje vojáka, dle kterého přivezl záložáky a o nějakém zběhovi nic nevěděl. No tak vidíte, tak citovaný voják neměl pravdu a tato nepravda, nepřesnost pronikla až na, až do, do výsledného materiálu, protože skutečně šlo a a to tam, já jsem citoval jednu výpověď, ale tam byly výpovědi dalších vojáků z toho osudního rána, který se dostali na té křižovatce pod palbu a skutečně měli jet s jinou kolonou, jinam cvičit do výcvikového prostoru u Vyškova a, a před odjezdem byli prostě navelený do těch do akce. E Ideko, pane Mareš, z těch jste se podívat na toho neznámého. Uh, jestli si to správně spojuju, tak mi přišel mail, ve kterým byl uh, odkaz na separát uh, tuším článku Radka Kučery z archivu bezpečnostních složek někdy z roku 2009, Kterýž to mi samozřejmě byl znám už na samotném počátku pátrání po Karlu Novákovi. Takže podívat jsem se na to, teď nestihnul, někdy v roce 2016 jsem se na to podívat stihnul. Takže to, tohle je, ano, tohle je tak tedy s tím na vaši otázku. Kdo nebyl na vojně, nepochopí. Tak já nepochopím. Ten nárazník probije jak nic. No, bohužel bohužel, nejenom nárazník, a, a mám pocit, že právě ty oběti, další dvě, byly přímo v kabině toho auta. Takže, no. Dále, označení v 3 označuje, že vozidlo je třínápravové, čtyřnápravová. Pragovka opravdu v té době neexistovala. Hrgot tady je znalců. Svobomil. Náčelníku, my chápeme, že jste studoval novinařinu a tam se o zbraních zásadně neučí. No, ono, budete docela překvapení, ale žurnalistika, přímo třeba bakalářský studium žurnalistiky má ze žurnalistiky skutečně menšinu. Nebo nevelkou část předmětů, jinak tam máte takzvané úvody, a to je různý další obory, kdy se během dvou semestrů musíte naučit to, co se na jiných oborech, který to přímo studují, naučí za tři roky, tak vy na to máte dva semestry a, a poraď si s tím vole, když chceš být novinář. No. Ale skutečně, pokud jde o zbraně, tak to jsme tam neměli. Uh, Jan Chvojka, jsou asi čtyři parametry, které určují útočnou pušku. Zkuste si to najít ve Wiky. Uh, uh, uh. Nebyla to náhodou vojenská třítuna speciální? Uh. Uh. Darius G, ano, tehdy se to bralo jako samopal, to souhlasím. Výborně, tak jsme se shodli. Uh, nejsem zde za tolik málo chytrého uh. Ovšem doktor Tactical přidává nejen samopal 58 s vojenskou municí tvrdé prostřelí i kolejnici pistole vzor 52 ráže 762 x 39 to jsou složitý výpočty dále je to tady mezi vámi jo a teď už je to odborná debata ke který já tady tak jako asi se takhle posadím a budu si číst, ale asi vám teda nebudu ne, nebudu schopný jako, jako moc odpovídat. Dále v Československu jsme přibídeli hodně sovětské názvosloví. Tyhle zbraně sověti souhrně označovali jako automat. Ano, automat číci je nosili. To zahrnovalo jak útočnou pušku tak samopal anebo útočnou karabinu. No, teda, uh, náčelník si příští případ časově srovná s používanými zbraněmi. Ne, uh, náčelník se na to příště vyfliesne a bude dělat něco jiného, uh, čemu vy tady nebudete rozumět, který jste byli na vojně. Od této chvíle se důsledně vyhýbám podobným, uh, podobným tématům a uh, nebrečte, sami jste si to zavěnili. Tak, uh, dále pistole vzor 52 jo tak to se přátelé přátelé to je skoro napadá mě co je horší než nedodržování tématu je dodržování tématu no pojďme dál já mám tušení, že se to. A ty zase. Ano, kdo, kdo tady ne, ne, nevede odbornou debatu na téma útočná puška versus samopal versus útočná karabina, tak řeší označování pragovek Je výborně. E, měkké jádro, no teda to jsou věci. Na čelníku, kdy bude video o expedičním vozidle. H, no, až ho natočím, já ho musím napřed. Já ho musím napřed sestavit, respektive přeměnit ze zimní konfigurace na letní expediční, protože první expedice mě očekává již za několik týdnů, ještě v tomto měsíci. Už začínám mít cestovní horečku, dneska jsem začal rozplánovávat. A e, letos tu sezónu chci využít. Loňská byla taková, řekněme, testovací a letos už jakože na ostro. Ale nemám to, nemám to, do toho auta ještě nastěhovaný a nechci, nemůžu to točit, dokud to do toho auta nemám nastěhovaný. Už to mám jako tak nějak napořizovaný ty věci a teď to do toho ještě tak nějak jako naskládat. No. E, myšlenku udržet a myšlenku opustit, to druhé nám dělá problém. No, to jsou věci. A donejt děkuji. Náčelníku, jak vypadá vaše bádání o odboji na Moravě? Tak Jaroslave, díky za donate a snad vás nesklamu, když řeknu, že nijak. Protože teď mám, teď mám jednu, jednu věc, kterou musím udělat, sice do, naplánovat, naplánovat expedici a zároveň naplánovat obsah, který bude publikován v průběhu expedice, protože budu v čoudu. A zdá se, a teď moderátoři ch, na chvilku spozorní, že tady, pokud to dopadne tak, jak plánuju, tak budu, bude tady jeden nedělní večer, kdy bude v živý stream, ale premiéra. Protože já tu cestu prostě domíneš 7 dnů nenarvu, by, by tam nemělo smysl jezdit. A v době a ten stream bude na, řekněme, možná lehce kontroverzní téma. To za prvé, a za druhé, já tou dobou budu v místě, kde se nebudu moct. Ani zúčastnit, ani zapojit. Prostě budu někde jak v letu MH372. Vlastně dá se říct, že těch podobností je tam celá řada. Prostě nebudu v dosahu. Tak, Saifodev, náčelník 10 z 10. To si tu to znáci poměřují tamto do víc takových videí, prosím. No, já teda jako úplně nevím, no. Já, já tady tak nějak jako neumím to, neumím, neumím to tak nějak jako zatím jako posoudit, co se to tady vlastně odehrává. Ale tady vidíte, Jaroslav Zvořá, Jo, vidíte, hele, odboj na Moravě a hned pod tím Matěj Petrán, chtěl bych se zeptat, jestli se budete ještě věnovat případu babice. Tak nevím, jestli ještě, protože jsem se mu ještě nevěnoval, ale mám stažený spis, což je takový první krok. No a, a věřím, že se k němu dostanu. Babice jsou docela zajímavý, protože tamto pozadí je takový, no... Ale nedokážu říct, kdy. A, pardon... Uh, kýr, by spali. Nedokážu říct kdy, protože nevím, jestli ten jeden spis, který mám, ten vyšetřovák, jestli bude stačit, jestli tam nebude muset ještě něco proběhnout. A nevím, kdy se dostanu k tomu vyšetřováku. Uh, Jaroslav Dvořák, odboj na Moravě? Nevím to zcela jistě, ale určitě se něco chystá. No, milý Laco, uh, uh, ve světle posledních událostí nevím, jestli to nebude odboj na Moravě, ale odboj za Moravou z našeho pohledu. Což si myslím, že takových, no, možná ta pravděpodobnost je o něco větší. Jo, MH370, no, ano. Děkuji za upřesnění. Jan Chvojka, děkuji za donate, bez dotazu. 呃。Uh Darius G. Veřejně se na čelníkovi omlouvám, že jsem tou otázkou rozpoutal takovou odbornou debatu. Ale jen si povídejte, to mě zase jako nevadí, jenom ode mě neočekávejte nějakou, nějaké fundované zapojení se. To je jedna z věcí, které já doufám, že se mi tady nikdy nestanou. A sice, že nenabidu přesvědčení, že všechno vím, všechno znám, všemu rozumím. A tak radši v okamžiku, kdy se dostávám z pevného ledu na led tenký, tak radši, radši rovnou řeknu, že toto není úplně zcela můj obor a radši, radši, se tomu do toho úplně nezabředám. No. E, další, Anna Nef, e, táta byl v 70. letech vojákem s povolání u v, v, Českých Budějovicích. Řešili smrtelnou autonohodu, auto z vojáky na korbě smetlu uvolněný nadměrný náklad stavební firmy. Táta předával pozůstalým majetek zemřelých. No tak to musí být úplně nejlepší zážitek, jako když zvoníte u rodičů mladých vojáků s tím, že teda jim vezete jejich osobní věci. No, to teda, to, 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 to rozhodně nezávidím. Uh, bu, dotaz džentlinačníků. Budete oslovovat Lublaň? Bádají tam ve štole a chtějí to zpřístupnit lidem. No, nevím, co je v Lublani. Uh, Lehce kontroverzní, budete řešit vznik Brna, ještě něco o něco kontroverznějšího. Doporučuji film na podobné téma, ale je ozbrojen. Trávníček hraje uprchnušího ozbrojeného, i když ne vojáka, ale mukla a náhodou se k tomu přichomítnou vojáci jedoucí na cvičení a tež bez nábojů. To by mě zajímalo, jestli náhodou rok tohoto filmu nenásledoval až tomu, co, to, co se tady probíralo, jestli se to třeba neinspirovalo nějak. Za socíku byla v armádě oficiálně jako zbroj označována jako samopan, a ne jinak. To jen pro hnidopichy, kteří tu dobu nepřežili. Ja. Zdeněk Strouhal reaguje asi na tu na, na mojí nepřítomnost. No víte, já jsem se e, tak nějak jako teď nedávno pozastavil nad takovým jedným schodným znakem, když se dávala dohromady grafika e, toho podcastu na aktuálně. Což je teda mimochodem, tam se, z toho, tam se z toho radujou, že to je jako na jako nad, nad jejich očekávání výsledky. Jednou se jim to dokonce zavařilo, že to prostě server nestíhal odbavovat ty požadavky tak jsem si všimnul, že v té grafice že je čout. Když se podíváte na znělku pořadu tajemno, tak je tam taky čout. A když se podíváte na znělku tady, tak je tam taky čout. Tak jsem si řekl, že by bylo dobrý taky, abych byl někdy v čoudu. Takže, takže koncem měsíce tradá. Nenašel jste nějaké vyjádření vojáků, kteří sloužili s Daňkem, jestli se choval jako Magor už dřív. Jsou tam, jsou tam vyjádření vojáků v tom spisu, ale nejsou natolik zajímavá, abych je tady narval do těch 23, 24 slajdů, kterých jsem měl pro vás nachystaný. Nic, nic extrémního tam nebylo, bylo tam jenom, když se opil, tak se prál to je jako všechno, ale tahle ta charakteristika, ta prostě by se dělala na každýho druhýho, když se to tak jako veme v té době. No. Pane Mareši, o případu Kanela Brunery jsme četovali během vysílání o Karlu Novákovi. Kanela Brunery. No, to mi, to mi, teď nic neřekne. To, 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 jsem nějak vytěsnil. Martin, nese tu moc odborníků na zbraně a pragovky. No, sešli se tu. Dobrý večer, přeji Vilitry i sledujícím. No, to jdete brzo. Načelníků, kam pojedete na tu týdenní expedici? No, to vám řeknu úplně přesně. Bude to daleko, bude to za moře a bude to i s autem. Takže víc bude odtajněno, až nastane vhodný čas. Dámy a pánové, pokud jde o ten vhodný čas, tak, jak se říká, v nejlepším přestat, jen jsem tady trošičku ukočíroval v debatu, tak nastává nejvyšší čas. Ještě jeden dotaz, zase k expedici náčelníku, jestli pojedete na Slovensko, nebudeme, nebudete brát s sebou ochranku, tam teď o fakta nestojí. Já teď na Slovensko neplánuji jet, protože není za mořem, když jsem teda tak nějak už jako naznačil. Zabýval jste se někdy starým podzemním kanalizačním systémem s čistírnou dole v Gubenči. E, správná odpověď je, že nikoliv to je nějak, jako řekněme, e, běžně v rámci Pražské informační služby, tuším, jako přístupná záležitost. E, a nedostal jsem se k tomu. Takže, takže ne, nikoliv. Dámy a pánové, e, je krátce po deváté hodině, takže nezbývá mi, než za prvé poděkovat za sledování, za druhé prohlásit, nebuďme píce, a za třetí popřát vám hezké dny a doufám, že se zase uvidíme. Dobrou noc!